Dnes si společně uvaříme vepřovou pečeni s cizrnovým ragu. Jako první si připravíme cizrnové ragu. Co budeme potřebovat? Máme tady kořenovou zeleninu, řapíkatý celer. Všechno si nakrájíme na kostičky. Olivový olej, zelenina. Řapíkatý celer, který dodá skvělou chuť skoro každému jídlu. Cibuli. Česnek. Orestujeme. Okořeníme. Přidáme bobkový list. A sekaná rajčata. Necháme krátce probublat. A přidáme vývar. No a do takhle připraveného základu si přidáme vařenou cizrnu. Ta cizrna se vaří velice dlouho. Je v každém případě vždy potřeba, abychom cizrnu namočili nejlépe přes noc. A potom ji uvaříme. Kdybychom tady do toho základu dali, nedej bože, nenamočenou, anebo ani uvařenou cizrnu, tak by to trvalo opravdu o mnoho déle. Takže je lepší si cizrnu předvařit a potom už vařenou přidat k tomu základu. Necháme dusit nějakých 10 až 15 minut, občas mícháme a potom samozřejmě dochutíme a dokončíme. Ragu se nám pomalu dováří a já tady rozehřeju pánvičku na opékání masa. Vepřová pečeně. Vepřová pečeně je vedle vepřové panenky to nejjemnější maso z vepřového. Musíme ho tedy ale adekvátně tomu také tak připravovat. To znamená, nikdy bychom tu pečeni neměli propékat, respektive přepíct. Takže do rozpálené pánvičky jsme dali olej a přímo do toho vkládám to maso. A zatímco se to maso opéká, připravím si bylinky. Mám tady bazalku, rozdrcený stroužek česneku. To vše přidám k tomu masu hned poté, co ho otočím. Takže jo, maso opečeme na barvu. Teď už můžu snížit tu teplotu. Přidám ještě trochu oleje. Přidám stonky bazalky a ten rozdrcený česnek. Maso přiklopím pokličkou, pánev stáhnu z plotýnky. A věřte nebo ne, tady to krátké opečení a následné odpočatí tady v té pánvi úplně stačí na to, aby se nám to maso hezky dodělalo, bez toho, aby se vysušilo. Ragu už taky vypadá skoro hotové. No a já tady ještě v té pánvičce opeču kousky cukety. A budeme mít skoro hotovo. Takže bude to takové převážně zeleninové, luštěninovo-zeleninové jídlo. Sice s vepřovou pečení, ale vepřová pečeně je z principu, jak jsem už předtím říkal, velice libové maso. Takže v podstatě připravíme takové lehké jídlo z vepřového, kde bude převažovat zelenina a čerstvé bylinky, tady v tom případě hlavně bazalka. Bazalku si tady nakrájím. Nemůže být opravdu hodně. Přidáme ji k té cizrně. A souběžně s tím opečeme i tu cuketu. Tak, podívejte. Zamícháme, já už to vypínám. Máme i tu správnou hustotu té cizrny. Naprostá paráda. Cuketu opečeme na olivovém oleji. Lehce okořeníme. Přidáme česnek. Cuketu můžeme jíst i syrovou, takže není nějaký velký důvod, abychom tu cuketu, abych tak řekl, mučili dlouho na pánvi. Opravdu stačí, když ji prohodíme a bude víceméně okamžitě hotová. Nezbyde, než servírovat to jídlo, které jsme dneska uvařili. Podívejte, cizrna, vepřová pečeně. Všechno se nám to tady krásně rýsuje. Dáme tedy cizrnovo-zeleninové ragu. Samozřejmě i ten výpek můžeme použít a dát ho na ten talíř. Jako další je orestovaná cuketa. A teď tady mám ještě jedno takové překvapení, to jsem předtím nezmiňoval. V troubě jsem nechal rozpéct malá třešňová rajčátka s trochou soli a olivového oleje.
Ty přidám také. Nakonec tady použijeme lístky čerstvé bazalky na dozdobení. Samozřejmě i pro chuť. Tak já doufám, že vás naše dnešní společné vaření zaujalo, že si tady při tom receptu pochutnáte. No a pokud ano, budu hrozně rád, když nám na našem kanále na YouTube zanecháte nějaký koment nebo třeba nějakou ideu pro recept na další vaření. Děkuji za pozornost a na viděnou.